Dobrý balón! Výborně! Řek! Pojď nahoru tu. Dobře! Sám si, sám si! Jej! Dobře, nevadí! Není jak na hlubinu. Jo! Krása, krása. Tak vole, když mu tam jde. Dobrá! Pěkno! Pojď, formuj! Každý chápa! Kuca! Dobrá. Jo! Výborně! Tečkej! Teď! Dobře, dobře. Mám si měl průser, bo. Má! Tři! Jo! Výborně potom! Nahoru, čtyři. Zakončení! Pojď ještě, pojď ještě! Jeden na něho! Dobrá! Gól! Ty čo dobrý, pane! Podrž, podrž! Krása! Jo! Počkej, kolik? 2, 4, 5, jo? Dobré, dobře, Milan, děkuji! Je to láhé, je to láhé! Balón. Tak to jsem nečekal! Krasa! Sám! Hrně! Hrně! Hrně!